Zdar. Kdybyste se náhodou divili, proč předchozí video bylo useknutý, tak to bylo kvůli tomu, že já jsem měl na klávese Home nastaveno zastavit nahrávání. A jak jsem psal ty pravidla, tak jsem zmáčk Home, protože jsem chtěl přesunout kurzor na začátek. A tím pádem se to ukončilo. Takže já můžu pokračovat. Třeba tady Lady Sword. Je mi nějaký povědomí. Možná to bude něco, co už jsem hrál. Ne, jsem to odmáčk, tam byl zase rok. Hele, dungeon. Krokovací dungeon. Proč to je všechno japonsky? To je taková škoda. Tatakau. Ale ono by to šlo se naučit, pokud tam nejsou. Skore to stejně nemá, ale to je taková hra, kterou asi bych chtěl, možná to nějak půjde někdy rozchodit. Jinak už se to nevypne, protože už jsem tu klávesovou zkratku smazal. Legend of Hero Tonma. To je hra z hracích automatů. Přesně vím, jak vypadá. Ale nevím teda. Dobře, tak já si zahraju, kdyby náhodou tam nebyla přidaná. Pro dva na jednou to určitě nejde. Nějak extra mě teda nebaví. No i to říkám pro jednoho a pak pro druhýho. To jsem určitě už přidal. Vím, že jsem to nedávno někdy hrál. A proč bych to jindy hrál, než když bych to přidával, že jo? Tak. A docela je to ovladatelný. To zase jo. Z toho vylezou. Radši dál. Skočí na hlavu? Jo. No, tak to by stačilo. Ale já se teďka musím podívat, jestli tohle už tady není. PC Engine. Cože? Legend. Aha. Jo, je to tady. Já to věděl. No, takže tohle nic. Takže jdeme dál. Load Runner. Ten už je tady taky, ale nevím, jestli zrovna tenhle. Přesně. Jo, tak tady je jenom takový. Ale... Tak to bude něco jiného. 90. Nová hra. Barvy jsou teda docela šílený. To teda zase jako jo. Ne. Já koukám na ten zvuk ze hry. Já jsem ho dost stlumil už předtím, protože jsem nechtěl, aby to řvalo. Protože každá hra bude řvát jinak, ale koukal si vůbec něco tam je slyšet, ale vypadá to, že snad jo. Ne. Asi jsem v háji. Jsem v háji? Ne, dobrý. No, má to skore. Tady nic nevidím na obrazovce. Tak dohraju první level, jestli se mi to povede. Doufám, že mě to nezabije. Tak. A ve většině těch verzí vždycky tady ty nepřátelé můžou sežrat tady to zlato a pustí ho, až když ho zabiju toho nepřítele. To se tady dost těžko zabíjí, ale tady už je konec, dobrý. Tak, žádný. Skóre tady je, dobrý, takže tady je. Safe, jo, no to je teda. Ale proč to nemá tady žádný ukazatele životů třeba? Počkat, když... Nemám náhodou nekonečnou životu, občas takové hry jsou, kde je nekonečnou životu už normálně od výrobce. Tak já to urychlím. Men 4. To vypadá, že je život. Já to urychlím, zapte mě. Men 3, dobrý. Takže skore to má, životy to má. Takže to je bludišťovka z roku 90 a screenshot bude mít takový password. To bych nechtěl upisovat. No, to bude stačit, já nevím.
Ani tu díru tam nemusím vorat. Takhle jakože běžím a dobrý. Tak, můžu jít dál. Meierchen Maze, co to je za divný jméno? Padá na nějakou střílečku. Můžu se střelit balón? Padá to, že ne. To jsou prostě střely, tohle asi bouchne. A tady zase na obrázku, na obrazovce žádný ukazatel skóre nebo životů. No třeba tohle to řve i z těch sluchátek jako blázen. No, sláva. Mě jenom odstrčilo. Co když mě, oni mě jenom odstrkávají, asi když spadnu dolů. Tak mě to teprve zabije. Ne. Ještě kousek popojdu. Nebo já musím umřít, nebo něco musím zjistit, jestli budu mít životy. Já půjdu furt takhle rovně. Mě stejně nic neudělají, že jo. Maximálně mě odstrčej. Tohle vypadá jako konec. To je úplně působí tak jako nedodělaně, když tam není ten žádný skóre tady vidět a nic. Jenom tamhle dole ty balonky. To vypadá na bose, zabije mě. A mě jenom hodně odstrčí a schodí a zabije. Dobrý, takže já to urychlím. Já tam nemůžu skočit, dobrovolně můžu. Dobrý, ale musím skočit, nemůžu jenom jít. Tak, game over, dobře. A skóre mi to neukáže. No. Tak oni dělají takovouhle hru a neudělají skóre. A dneska, když dělají hry, tak už vůbec žádný skóre nedělá nikde, nikdo skoro. Takže tohle nemá skóre. Dál. Magical Chase. Nebude to závodní hra? 91 nebude. No, jistým způsobem, jak to koukám. Budu závodit na koštití. Mačkám, Ron. Ježmarja, co já se tohle vyberu první volbu, nebudu to luštit. No, ale je pěkný. Střílečka, letadlovka. Ale tohle už jsem hrál. Tady si pamatuju na tyhle ty modrý věci na sbírání. No, jenže, takže to budu googlit. Možná se to jmenuje stejně. Zkusím to. Budu věřit tomu, že už to tam je pod tímhle jménem. Jo, je. Takže to ignoruju. A můžu jít dál. Mahjongy, ty můžu všechny vynechat. Takže až sem. Přetočím a nic to nedělá. A je. No tak tady v tom se nevyzná nikdo. Škoda. Nerozumím jazyku. To vypadá mahjongsky. Start continue. Tak to nebude. RPGčko. Ještě nějaký odfláklý to menu dole. No ty ukazatel jako divný. No tak to. Nerozumím jazyku. Nějaký princ, makaj princ. No ale, hned hraju a nemám skóre. Proč? Jo. Ježiš, to skáká nějaký splašený. Můžu mu skočit na hlavu. A nic mu to neudělá.
to je? Ne, na tuhle stranu. Pláštěnka. Kuřata zabiju je. Já můžu skočit i na ně? To je zajímavý. Když tady poletí nějaký kuře, tak bych na ně ještě chtěl skočit. No, jenže to nemá skóre, takže co já tady to můžu takhle urychlit, umřít. Já jsem myslel, že tam někam spadnu, zabiju se. To se ne to? Nějaký naprasklý, ne? To by mělo. Tak nevím. Každopádně to nemá skóre, tak to je škoda. Makyou Densetsu. Se něco podezřele. To už jsem asi hrál. Přeskočil jsem obrazovku, má to dokonce skóre. Přeskočil jsem obrazovku, kde mohl být rok. Jo, mám dojem, že jsem to hrál. Ještě se musím dostat kousek dál, abych si byl jistý. Tak tohle si nepamatuju teda, takovýhleho pavouka. Možná jsem tak daleko nebyl. Co je tohleto? Tak nevím. Takže jdu googlit. Aha. Legendary X. Jo, je to tam. Tak taky nic, takže dál je tady Maniak. To je takový Maniak, že to ani nepůjde. Tak ještě jednou. Ale už to jde. Zajímavý. Bude to nějaká delší hra, když... Ježiši, tak to bude ještě úplně... RPGčko, jak se z toho dostanu? End. Urychlím to. Nějaký box. No, takže tohle napíšu, že... Buď tomu nerozumím, nebo nemá skóre. Řekněme, že to nemá skóre a je to box. A mám dojem, že takovouhle hru už jsem jednou zamítal. Takže tady máme něco. Bude to asi něco s mečem, který mám. Co je ta jednička tady? Má to skóre, je to dobrý. Asi level 1. To je za kůře divný. Můžu tam líst. Bohužel můžu, tady budu se něco řešit. Počkat. Asi nemám prachy. Jo, skóre to nemá. No, tak to jsem určitě taky užerál. Kuře. Červený kuře po mně jde. Hele, koruna. 50 korun, jdu si něco koupit. Ne? Jsem něco odmáček. Jenže to nemá skóre. Co tamhle ta jednička, ta modrá? Mně se možná dalo počítat, ne? Že nevím, co to je, jestli to dá utratit, tak to je na prd. No, tak to nemá skóre zase. Zrovna to vypadalo tak zajímavě. Mezopotámie. To bude něco strategického. Vypadá to, že jo, ale zatím to nevypadá. Ježiši Maria. Aha, dobrý. Jo, to už jsem taky hrál. A to už jsem taky zamítnul, takže taky nic. Zrovna taková zajímavá hra a nemá to skóre. Metal Stalker. Ne. Jsem to chtěl urychlit a místo toho jsem to vypnul. Na to vypadá na logickou hru.
Už ne. Aha, zajímavé. Jak to, že... Já můžu dělat úkroky. Pravý tlačítko mě zasekne v této poloze. A zůstanu v ní a můžu jezdit bokem. Tak to je dobrý. A proč mi tam číhají? Takže já když se odemknu, zamknu se takhle. Zas to nemá skóre, nebo co? To mi neříkejte, tohle vypadá takový docela hezký. Ty zastavíš a budeš koukat, tak. No tak já projedu takhle dozadu. Tohle vypadá jako bonus. A co s tím? O, oh, laser! Yeah. Mám doufám nekonečno. Tak, zabili mě. Mám ještě nějaký životy. Tady můžu vymlátit. Jak ho mám zabít, když on je nahoře? Tady tudy to jde? Tudy to nešlo přece? Jsem to zkoušel. Takhle to nejde. Takhle to jde. Zajímavý. Mě zabijte. Co je tohle? Co nemůžu vzít? Urychlím to. Ježíš Maria, jsem to zase escapenul. No, jenže to vypadá, že to nemá skóre, jenže já jsem to takhle blbě zakončil. Možná to mělo po smrti, ale asi ne. Já bych řekl, že to nebude mít. No, tak já tady nastřílím. Ale tady jsem dostal něco jiného. Aha. Zajímavý. Dobře, tak teď to urychlím, oni mě zabijou. Zabijou mě po druhý a zabijou mě po třetí. Nechci pokračovat. No a prdlajs, zase žádný skóre. Já se z toho zblázním. Mizubaku Adventure. Je. Tak to taky znám. Z hracích automatů mám takový dojem. No, ten to má skóre. Au, skočil na hlavu. To jsem, myslím, nepřidal. Radši se podíváme, ono se to určitě jmenuje Liquid Kids. Já to věděl. Ale to jsem nepřidával. Liquid. No, jak to říkám. Takže to bude plošinovka. Bude to nějaký rok. Musím na to vzít klávesnici 92. Tak nějaký screenshot, tady jsem toho moc nevyrobil. Dáme, jak to prasklo, tohle by se mi líbilo. Tak to tam dám. Říznu, přidám. Ježišmarja, tohle bude něco složitýho. Startuju. Se tam nebyla úvodní obrazovka, ale nebudu se k ní vracet, protože to vypadá, že je to moc japonský. Že to ani nepřečtu, ani neodstartuju. Tak tímhle X-kem to odmačkám. Když si představím, že spustím tuhle tu hru, že já to možná dělám blbě, a pokaždý, než ji spustím, tak se mi tady odehraje. Tak to je nějaký složitý. Takový dlouhý intro. A tohle třeba jsem dělal blbě, že jsem mačkal furt jednu věc. Ale jsou hry, které spustí člověk. A aniž by mohl cokoliv vybrat, cokoliv změnit, cokoliv dělat. Tak tam jede intro, který je dlouhý, i když to mám urychlený. Takže na normální konzoli to musí být strašný, když to chce hrát člověk několikrát a pokaždý musí přečkat to půlhodinou intro. Takových 5 minut minimálně určitě mělo. No, takže tohle je dvojka. Hajimete. No tak to je úplně to samý, nerozumím jazyku.
turbo, no tak jako turbo, ne turbo, to je úplně jedno. To je škoda, že to nikdo nepředložil. Moment, musím si nasadit mikrofon. Tak, ani nemusím zkoušet, ale pro jistotu to zkusím, kdyby náhodou z toho udělali nějakou nekecací hru. A je to tady, no. Vypadalo to sice jako plošinovka, ale dobře, tak já to zkusím ještě jednou. Ale je to marný. To marný. Hele, spustím hru. Suzuki, co to je? To jako, že si budu něco pomenovávat, nebo půjste mě pryč znova. Kdybych to nechal o 5 vteřin díl poprvý, tak už jsem dávno zatím, takže. Tak tady jsem myslel, že to bude plošinovka. No to taky tak vypadá, ale nebude. Mě to zkouší a podle toho mi vygeneruje nějaký, jak mi to šlo, takovou obtížnost nebo něco takového, nebo nastavení postavy. Teď se budu teprve podepisovat, ne? A hele, ono to má i skóre. To jsem nečekal. Ale stejně to nepůjde. Tam můžu zajít, jo. Já nemám boj vůbec, nemůžu bojovat. Tak si můžu koupit meč. Mám prachy, 100, tak na to nemám. Dej mi prachy. To je stejně plošinovkový RPGčko nějaký. A v tom se nikdo nevyzná. Ale skóre to má, nerozumím jazyku. Že to má skóre, to se teda divím. Monstr. Nějaký monstr. 91. Jde to pro 2. Šílený menu. Přijde mi to nějaký povědomí. Jo, to budou v tom ringu. Urychlit. Tak to jsem nehrál. Každopádně skóre to stejně nemá. Takže nerozumím jazyku, nemá to skóre a nevím, jak se to ovládá dohromady. Takže vyberu nemá skóre. Morita Shogui PC. Nějaká Morita. Grafika zatím nic moc. Takže nechám první volbu a... Ale něco jako šachy. No zase taková zajímavá věc. Já to chci všechno přeložit do aspoň angličtiny. Motorouter. Tak teď tady budou asi nějaký závody, které nemají skóre. Podepíšu se. Jasně, jedno kolo. Jedem. Tak to už jsem zamítal někdy. Tak to můžu vynechat, protože tohle jsem viděl. Takže tohle, já si to ještě vygooglím, jestli se to nemenovalo stejně. Motorouder. Tak to nemusím ani nic s tím dělat, protože to už jsem zamítal, takže dvojka bude úplně to samý. Tak, když se podepíšu. No, teď
tady to třeba ani neodstartuju. Engine option, nechci, laser. Ty závodní hry stejně, já se můžu podívat, jestli jsem to teda zamítnul, stejně si jenom označuju tady v těch, no je tam, ale dvojka tam není. Protože to je to samý jako sporty, třeba fotbaly, nebo hokeje, nebo baseboly. Protože možná tam nějaký bodování je, ale trvalo by dlouho, než to zjistím. Když si to jenom označím, až nebudu mít co dělat, bude se mi chtít potom pátrat, tak si to můžu spustit a zkoušet, jestli to opravdu nemá žádný bodování. A když jo, tak to můžu přidat později. Takže tohle dvojku taky zamítnu tímhle způsobem. Ale sporty zkoušet nebudu, protože na to nemám nervy. Nějaký fotbaly, to si může zkoušet někdo jiný, koho to zajímá. Helino Dauboken. To bude asi vrtulník. Zajímavý aerodynamický tvar má. Zajímavý. Ježišmar. Protože střílím nahoru i do strany. Bych čekal, že budu střílet druhým tlačítkem dolů, teda jako. No, tohle mám rozsekat. Jež, mi to spadlo na hlavu. Ještě to byl bonus. No, a tady to mám vysekat dole. A já neumím střílet dolů. To se bude muset nějak ještě přepínat. Ale to je něco tajného. Se mi to rozbilo. Já můžu chodit po zemi. Aha, a házet bombičky. Uhum, tak to jo. To si můžu koupit. Je, to se mi líbí. Tebe zabiju, ty tady moc sypeš. Dobrý, tak to jo. To je pěkný, ještě se podívám, jestli jsem to tam náhodou pod jiným názvem nedal. Heli, radši si to vyhledám. Někde jsem už tohle hrál asi na hracích automatech. Takže to je. No, já bych to do letadel moc nedával, protože tam si sám určuju, kdy poletím dál. A to už kategorie letadla moc neodpovídá. Takže to bude spíš střílečka. Jsem to přeskočil, ten rok. Tady žádnej nebyl. Ne, proč? Proč? Tak. Tohle je hezký. Nebo ještě bych tomu rád radši. To bylo srozumitelnější. Tyhle diamanty by tam mohly být. Tak. No, nevím, teď jsem tam zase takový úplně zašitej. Co když se ještě takhle zvednu někam? Takhle, aspoň je tam hezký výbuch, no. Sice se mi to líbilo předtím víc, ale dobrý. Rok, musím zjistit rok. Wikipedie, to se mi moc nechce. Tady, 89. 89, jo. No jo, na takový rok. To vypadá docela promakaně a plynule. Takže 89, přidat,
Můžu jít na nějakýho krvavýho vlka. Radši to přetočím. 89 zase. A tohle už jsem hrál. Tady jsem si mohl vybrat. Codename. No vlastně jsem hrál. Nevím, co to je za hru, ale vím, že jsem to už hrál. Takže buď je to přidaný, jestli to má skóre, má. Takže teď už si to pamatuju. Už je to pod jiným názvem. Pravděpodobně Bloody Wolf. Bude ten název. Naxat Open. To bude zase nějaký fotbal, jsem chtěl říct. To můžu rovnou vypnout. Dáme si tady poznámku golf. Stadium. Tak to je to samý. Jenom zjistím, co to je za sport. Jestli se k tomu dostanu. Baseball. Nevím, jak se ovládá. Basketball. Píše se to vůbec takhle. Nemají tím být vysu. Basketball. Nepřidat. Maškaráda. Nějaká maškaráda. No tak třeba teď začíná hra, jo? Nejde to odmáčknout nijak. Nebude. Start. Zase tam není rok. Jde to aspoň urychlit, no. Mapa. Ok, Resident Evil. Co já chci dělat? Proč to není aspoň anglicky, prosím? Kdyby tady bylo aspoň dobře, tohle není anglicky, tak si můžeš zahrát jinou hru anglickou, která je podobná, ale ne. Takže nerozumím jazyku. Necros. Nějaký nekromanti, to byly asi lepky. Se to nenechal zobrazit, takže nebudu vědět rok, ale ono to stejně nebude mít skóre. Tam na začátku jsem docela přidával hry, až jsem se divil, že to byly samý střílečky a všechno mělo skóre. A teď už je to v tom japonském duchu, že nic skóre nemá, všechno jsou RPGčka, všechno je ukecaný. No a ani to nedokážu spustit. Tak, toto mám urychlený, jo. Tak to je třeba ono, jo. Tohle nejde nijak přeskočit. Vůbec nevím, jak to ty lidi spouštěli. Když člověk řekne, jo, tak... Včera jsem to hrál, tak dneska si to zapnu, tak půl hodiny budu čekat, než ta hra vůbec mi umožní tady něco dělat. Zase takovýhle, a přitom jednoduchý RPGčko, to bych přesně chtěl, takovýhle jednoduchý, pár slov mi řekne, nebude tady o tom blábolit týden, ale prostě, kde to vzít? Takže nerozumím jazyku. Nektaris, to bude něco s kytkama. Tak, taky ne. Nikdy mi to nevíde, tenhle typ. Nektaris. Všechny hry dělal Hudson Soft. Jak to, že je tady Start? To už jsem taky někde viděl. A pak, že můžu hrát dva, ale Start nemůžu udělat dva. Nebo by to musel... Aha, tak tohle už jsem viděl. To už jsem zamítnul a taky to vypadá pěkně. Ale tady v anglické verzi. To bych mohl někdy potom zkusit pochopit. Tak co je tohleto? To má takový název, že ani se to nikam nevejde. A nějaký kungfista. Balónista? Jijau, ty parchante, no pojď sem. To jsem já. Skóre tady nevidím. Šaolinský fotbal. To jsem zase já. Kdo jsem to já? To jsem. Co to je za pravidla tohleto? Taká speciální vybíjena.
Jo, oni jsou okolo, nepřátelé. Aha, a já jsem uvnitř. Mě ho bije. Dej mi to. Co to jsem? Jo, mě ho sejmul. No, tak to taky nikdy nebudu hrát, ani i když bych chtěl, sakra. A co tady s tím mám? Nemá skóre. Jsem si vlastně ani nevšiml, jestli to má skóre. Jo, všim, že nemá. Asi jako škoda. Nemá skóre. Tohle bude podobná šílenost. Ne, tak tohle už vypadá normálnější. A že byste mě pustili? Vykopni mu to. To jsem já. Nejdo jsem. Ty. On hraje za mě, ten můj. Teď jsem to byl, já jsem jenom ten s tou jedničkou, nikdo jiný nejsem. Ještě vidět, kde mám bránu, že jo? Jak je neškodilo asi. Tohle bude ta nepřátelská. Jsem to chtěl vzít faleš trošku nahoru. No, tak tady skóre jaký nevidím. Určitě tady nějaký bude. Teď se tam něco napsalo. Tohle. To bude asi bitka mezi těma dvouma. Tady dáme nemá skóre. Neutopia. To bude RPGčko. Zatím to vypadá, že jo. Zase Hudsonsoft. Tak co? Zase nějaký intro. Půlhodinový. Nejde s tím nic dělat. Někoukrát. Mám dojem, že už jsem to viděl. Někdy, někde. Takže asi to bude zamítnutý RPGčko. To už jsem já určitě. No jo, je to tady. Nerozumím jazyku. Za prvý, za druhý to nemá skóre. A navíc už jsem to jednou zamít. Takže jsem zamít i dvojku, že jo. To nemusí být celý název. Ale chci to tady vyhledat. Jo, oboje. Tak, New Zealand Story. To tam ještě není, jo. Není. Tak tohle přidám, protože to skóre určitě má. Kuře. No jo. Co to je? Aha. Já myslel, že se to tam objevilo po mrtvole. Oni to byli bodáky. Je, to chci. Teď už se tam nedostanu. Ono mi to zmizelo, abych... Já se tam musím dostat. To jak tohle někdo může naprogramovat takhle. Já se musím rozběhnout. Nebo nemůžu nějak lítat. No teď mám jako... Jo, já můžu skákat krsty plošinky. Pane bože. Já jsem si říkal, že abych to takhle obskočil ze zdola nahoru, že to by bylo dost divný teda. No takže tohle přidat můžu. To je plošinovka. 90. Tady je to moc barevný, musím trošku zpátky. Ještě tady budu skákat hodinu. Jsem to mohl říct zase od začátku. No tamhle ten joystick jsem si chtěl vzít. Tak, tohle by mohlo stačit. Přidat. NHK, to bude zase sport. Národní hokejová. Ne, to nebude nic národního hokejového. To bude zajímavá strategie, kterou nerozumím, neumím ovládat. Tak vyberu si třeba, že nerozumím jazyku. Niko, Niko, Pun. To už se mi zdá, že jsem taky někde viděl.
přeskočit to nejde, takže to urychlím. Tak, 91. Vypadá to hratelně. Porory 3. Koho si vyberu? Myšáka. Blha! A nemám žádnou zbraň, ani skóre, což je nejhorší. Můžu na to? Já skáču v oběma tlačit. Au! Jo, nech mě. Mám já hodu. Nech mě. Já. Co je? Pamatuj se, myši, hej. Dveře, co to má být? Uprostřed oceánu jsou dveře. Tam chci. No, to je asi nějaká hra pro děti, to má taková hezká. Kdyby tam dali skóre, abych ji klidně hrál. Co to mělo být? Ještě půjdu kousek. No, tohle mi určitě pomůže, tak. A tady se to dozvím, že mám skočit na to. Ne, tady nějaký puzzle. Tyhle ty puzzle nemám rád. Tamhle ta, tohle to vede doleva. A to už na nic nenas. Ne, ne to. Nenavazuje. Ale pupek. Nebo navazuje. Takhle držka, hlava. No a teď mi tady to musím vák otočit. Ne, to asi nebylo dobrý. Jsem to dal. Dostanu za to? No, když nemám skóre, co bych za to dostal? Můžu maximálně. A můžu mávat rukou. Co když tam půjdu znova? Tak zase to samé. No, to je nějaká dětská hra, kde ani skóre radši nedali. Nemá skóre. Ninja. Hudson Soft. Skóre to má. Jsem malý ninja. Můžu do kanálu? Nemůžu. Tak tohle jsem asi nehrál. Ale nemůžu si být jistý. Dvakrát větší dveře, než jsem já. Pes. Au. Psisko jedno. Tak ale teď už jsem na tebe připravený. Pojď. Ono nejde. Ne, můžu líst. Se tam přichyt, jak moucha, ale to je asi tak všechno. Ježiš. Já jsem rozbil tu lucernu, když jsem to chtěl rozbít i předtím. Aha. Musím správně trefit. O! Já se tam můžu jenom přilepit. A skočit maximálně jinam. Tak, ale pojď zpátky, pse. No, jich je tam nekonečno. Ale můžu házet něco. Já mám hvězdici a nevím, jak se háže. Aha. Musím držet nahoru a hodit. Už nemám, jo. No, asi tam nemám nula. To znamená, že už je nemám. No tak to by stačilo, skóre mám, ale mám takový pocit, že jsem to už
Hrál, ale ne takhle daleko. Ninja Gaiden, jo, co to jmenuje. Port do PC Engineu jenom v Japonsku. Tak jsem to nehrál, ale hrál jsem to na jiné platformě. Tak. Doufám, že tam bude rok 92. To je, no a co teďka to je? Mlátička to není, protože tam do sebe nemlátí. Jednou sekneme po nich. Tak to bude plošinovka. No. Je to takový divný, ale... Tak někde s tím psem by to mohlo být. No, jenže tady zase běží pes. Ale to bych chtěl, aby běžel takhle. Tak. Sice tady není žádná akce, ale aspoň tam běží pes. Přidat. Ninja Warriors, tak to jsem rozhodně někde hrál. Asi na automatu. 93. To vypadá divně. Tak to si asi s něčím pletu. Skákat můžu. Takže budu furt házet hvězdice. To je jednodušší, ne? Než se tady s ním abít. Skóre to má, můžu to přidat. Tohle, co to, proč mi to dělá jaký složitý? Mlátička to není. Střílečka to není. Plošinovka to taky moc není. Tak nakonec z toho budu muset udělat mlátičku. No. Uvidíme 93. Mně to přijde, že je to úplně na stejný bázi jako tohle. A to jsem dal do jaký kategorie? Střílečka, protože tam se střílí, no, jenže tady se nestřílí. No, tak to bude asi mlátička. Tady se střílejí hvězdice. Takže to je střílečka. Zapeklitá věc. Ale ono na tom zase tolik nezáleží, no. Střílejí se hvězdice, takže jo. Je to jako ten Green Beret. Taky. Co pak tady máme? Obo prostě hru. Vrtulník. Obočama kan. Kun. Obočana kun. Kočka na kolečkách. No, to je zajímavý. Asi můžu sebrat. Skóre to má, je to dobrý. Teď jsem o ní mluvil a už tady byla kočka na kolečkách. Můžu dolů. Co to je? Já když se skrčím, tak jsem kočka. Ují. Je, já můžu běhat rychle. Tak kočku na kolečkách jsem teda. Au. Nikdy neviděl, ale je to teda hodně ošklivý, tohle hra. A tady zase není rok. Za co mě trestají? To je plošinovka. Na screenshotu musí být rozhodně kočka na kolečkách, to je jasný. Podle toho to musí poznat každý. Ale ještě musím zjistit ten rok. 91 tomu bych věřil. Operace Wolf.
se nejdřív podívám, jestli je to už tady. Není. Existuje jenom japonská verze. To je zajímavý. A jde to pro dva najednou. Zkusím. Bych neřekl, že to bude pro dva najednou. A vypadá to, že jo. Tak se předveďte. Good luck. Vypadá to, že jo, jde to pro dva najednou. Tak to je vymakaný. Umře i. Já ho střílím do vest. Ježíš, to jsem nechtěl. Ptáka zabiju. Něco dá. Zásobník. Tam hodil bombu. Zásobník, ten jsem tam sakra. Vrtulník. Tam házím rakety a ty už mám jenom dvě. Nějaký hezký screenshot, musím to tady nechat. Tak. Dobrý. Takže. Dejte mi tam rok 90. Bude to střílečka. Pro dva. A teď ten screenshot. Na ty sestřičky by bylo dobrý. Buď takhle, anebo takhle, když pálí ještě ten obrněný vůz, takhle to bude. A teď ten zase bílej člověk. Ne, to je škodej. Tak takhle aspoň. No. Ordain. To jsem určitě hrál. Tak, já to taky moc nemám rád, když musím... mi to ulítlo. Když musím jedním tlačítkem střílet normálně. A druhým házet bomby dolů a oboje ho mám nekonečno. Tak to pak mačkám dvě tlačítka najednou. To může být rovnou přidělaný na to jedno. Ale já mám takový dojem, že tohle to už jsem... Ale... Nějaký shop. No jo. Dobrý, skore to má. Vidím, že to... Já to musím spustit znovu. Ale nejdřív si to vyhledám. Jestli to tady není. Je, už to tam je. A je to pro dva. Dobře. Tím pádem to mám usnadněný. Pryč. Outlife. 89. Nová hra. A je. Tak víme toho hodně. 1000 kreditů. Tak to je jako vůbec. Kudy máme jet? Co máme dělat? Odevřít dveře? Hele, musí to takhle ovládat. Open. Chci odevřít dveře. Tady můžu zatočit. Nerozumím jazyku. Outrun. Závody aut. A myslím, že mají skóre. 87. Ale 90. Je přeprogramováno. Jo, jo, má to skóre. Tak takhle to má vypadat. Takhle mají vypadat závodní hry. Se skóre hezky. Kolik jedu? Někde, tamhle. 200. Můžu zařadit na dvojku, ne? Někudy. Jo, teď. No jo, už to jede pořádně. 280. No zatím to vypadá jednoduše.
Jeep, jo, jsem ho sotva předjel. Chtěj říct, že mu nejde takových 250, jo. Ježiši. No tak dobrý, tak tohle můžu přidat. Jedna z mála závodních her, která má skóre. Že bych se tady... Tohle bych tam mohl dát. Tohle. No tohle to. Nějaký držkopád. No takový zajímavý docela. Tohle. Tak. Říznout. Ať je to hezčí. Přidat. Override. Takže 90, rok. Uhu. Letadlová střílečka, tak to je paráda. Tak a je, zase tyhle ty paterny. Těch nepřátel, takový nesmyslný. Jak jsem říkal, nevím, jestli jsem to teda... Že mám radši, když jsou ty nálety nějak smysluplný a nejenom takhle náhodně v nějakých sinusoidách, že se tam vlněj. Ještě je to dost nepřehledný na tom pozadí. No ale taky to jde. Tak, takže letadla. 90 to bylo, jo. Screenshot a to je všechno. Tak, no a tady budu pokračovat zase asi příště. Co je tohleto? To budou nějaký šílenosti. A tady to bude střílečka. S letadlem, myslím, že z boku. No ale to si asi nechám zase na příště. Tak zatím se loučím. A zase příště. A tentokrát zastavím nahrávání myší a ne klávesou. Tak čau.